Už jste si asi mohli všimnout, že dělám různý zpátky do minulosti, převážně hlavně Call of Duty, protože to je takový jako nejaktuálnější, jako za chvilku vychází Black Ops 6, ale v tomhle videu to nebude žádný Call of Duty, v tomhle videu se podíváme na zpátky do minulosti na Battlefield 1. Tak jdeme na to. A Call of Duty v podstatě vůbec neznám, v životě jsem nehrál, takže v podstatě vůbec nevím moc kde co je, kudy se jak kam chodí, co akorát tak jsem stihl poznat. Takže to je jako otevření prostranství, kde nikdo nic není a sami nic nepřeji. Já jsem Battlefield 1, když vyšla, tak fakt neměl moc v lásce. Já obecně mám rád Battlefield série, jako je to vedle vlastně Call of Duty moje nejoblíbenější jako FPS série všech dob. Call of Duty na prvním místě pro mě a potom je Battlefield. A hrál jsem snad všechny díly Battlefieldu, i takový ty díly jako 2144, Battlefield 2, Battlefield 2 Modern Combat, až na tyhle ty jako spin-offy, Battlefield 2, pochopitelně Battlefield 3, 4 a tak dále a tak dále. Že snad všechny Battlefieldy i ten největší bullshit, co byl, a to byl Battlefield Play for Free, tuším, se to jmenovalo, a to byl Free to Play Battlefield, i to jsem hrál a nahrál jsem tam neskutečně moc hodin. Takže jo, jsem jako fanoušek té série, ačkoliv se mi úplně nedaří, protože jsem to strašně dlouho nehrál. Ale každopádně prostě Battlefield 1, když vyšla, tak to za mě fakt jako nebyl dobrý díl a hlavně kvůli tomu, do jaký doby je to zasazen. Mně prostě osobně ta první světová válka naprosto vůbec nesedla, ty zbraně mi přijdou takový hrozně jako nezajímavý, takový o ničem. Prostě jako hratelnostně je ta hra super, ale zbraněma, equipmentem, prostě vše, co můžete jako používat, mi prostě jako nepřišla moc dobrá. A jakoby to je ale můj problém, to jako není objektivně hodnocení té hry, že ta hra je špatná, protože je z první světové války. Ne, to ne. Ale pro mě prostě to byl ten hlavní důvod, proč ji v podstatě jako moc nehrát, protože to prostě pro mě nebylo moc jako zajímavý, nebo spíš skoro vůbec. Wow, tak teď tady vás zabiju úplně všechny. Umři víc. Dobrý, jak jsem šedý nahejtoval, jednoho zabil, tak jako, dobře no. A to je normální granát. To tady celkem funguje dobře. Tak, a tohleto SMGčko, nebo tady ta asaltka, nebo co to sakra je, funguje taky dobře. Pokud mi tady někdo neumlátí tady nějakou holí, tak na tom budu velice dobře. Sebereme Dčko, celý nepřátelský tým na to Dčko půjde a já je pak tam všechny zabiju. To je aktuální plán. Naprosto vůbec nevím, jestli mi ten pán, jsem pán velký těžký, ale jestli mi ten plán povede. Doufejme, že jo, bylo by to fajn, bych se taky trošku předvedl v nějaký jiný hře než je Call of Duty. Takže zatím se nepředvedl naprosto vůbec. Můžeme mířit hlavně v té hře. Battlefield má takový jako specifický aim, takový specifický jako ovládání. Nechci, když se člověk se musí zvyknout, pokud hraje neustále 24/7 Call of Duty. Nebo Apex, nebo nějakou jenom takovou jako rychlou akci. Tak se celkem musí zvyknout na to, jak se Battlefield chová. Wow, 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 to byl můj oblíbený barák. Sakra, hoši. No dobrý, tak jsem dostal brokovnicí dozad, bomba. No i když vidím, ty krávo, to vás je tady zase úplně ranec. To sebevražda, no, je. OK, oni úplně chodí po takovej hejnech a to vůbec nemám šanci cokoliv udělat. Vůbec. Prostě naběhnu ve 40 a nazdar, tak jsme tady. Až jim umřete prostě. Jako hezky jsem tam spavnu mezi všecky, že? Ale reálně jsem zabil jednoho a jednoho málem, no tak jako nevím, jestli to úplně mělo smysl. Mějte jeden za jeden život. No. Jsem jako expert, jo, na tuhle tu hru. Ale skóre 686 na 970, nevím, no, pak jako nevím, jestli to vyhrajem. Řekl bych, že ne. Řekl bych fakt, že ne.
ale aspoň bych ještě rád někoho zabil. Protože se mi tady budou ty granáty pod nohy, tak to nevypadá úplně nadějně. Ale já věřím, pokud tam nebude tank, že ještě někoho zabiju. To je můj cíl prostě do konce hry. Ještě někoho zabít. Někdo z toho FK. Pojďte. Potřebuju zabíjet lidi. Ne. Nevadí. Tak to na vršku nevyšlo. Tak, a jako další mapu si dáme asi, já nevím, Heligoland Bight, stejně to nebude, protože 29 lidí hlasuje pro Amiens, což taky vůbec nevím, co je za mapu. Já prostě tu hru neznám vůbec. Já jsem jí hrál všeho všudy 5 hodin v svém životě, takže to možná taky podle toho bude vypadat, ale věřím, že spoustu lidí z vás tu hru hrálo a že ji máte strašně rádi. Jak můžete vidět, mám 13. level, ty vole, 13. level. Tolik jsem hrál Battlefield 1. A vlastně ani nevím, proč jsem tu hru tak jako neměl rád, nebo jako vím. Vadila mi ta první světová, ale když teď hraju, tak mě to sakra jako braví. Braví mě to neskutečně, taky vás to braví, jestli vás tohoto video braví, tak se zapomeňte dát like a odběr. Ale každopádně, chtěl jsem říct, že ta hra mě poměrně dost baví dneska, i když je z první světový, a najednou mi nějakým jako záhadným způsobem nevadí, že je z první světový. Tak, Ečko ztrácíme, získáváme, jo, ani už nepoznám, co získáváme, co ztrácíme. Můžeme skočit oknem jako Battlefield 5, nemůžu, nevadí. Ty vole, nás tady celá armáda, celý tým, ty vole, u Ečka. Tak jo, jdem úplně všechny rozsekat tady, v 50 lidech, totální gangbang dostanu. Není vůbec problém. Máme tank, máme všechno tady. Mají tu nějaký problém, co? Kdo má tady problém? Máme týpek, rychle na něj. Ty vole, granát proti tanku, to není dobrý, tam je nějaký další tank. Drej, uní. Počkej, já mám vlastně protitankový granáty a všechno. No tak si to sežer. Wow. Tak ještě. No dobrý, tak tam já nejdu. To je moc nebezpečný jako pro mě. Já mám svůj život rád poměrně. Umřou, když skočím? Nevím, ale tamhle ten týpek určitě. Ne mojí rukou očividně, ale umřel a to je to hlavní. Tak, je tady tank? Není, ale je ten týpek v okně. Proto já si nedojdu, dobře. Já musím totiž tudy. Takže, jeden. Jo, to nemůj, jo, okej, okay, dobrý. To ani svoje nepoznám pomalu. Už jsem jak ty randomáci v Call of Duty, co střílí prostě po všem, co se hejbne. Wow, nazar. Pěkný double kill. Počkej, mě si nevšímej, říkám. No dobře, tak si mě všímal až moc teda. Super, vůbec nic nevidím, dostávám do zad. Skvělý spawn. Hodím si tady. Dobře, nehodím si nic, možná ten granát pod nohy. Tam tady hodím granát, tam někdo půjde. A nemej hit. Ne, já nemůžu mířit, protože mám masku, ale fajn jsem stejně někoho zabil, jsem tohle frajer. To jsem dává, takhle, díky. Jeden náboj, no, tak s tím asi úplně nic neudělám. Já to ještě jednou přebiju, díky. A pojďte, já mi tam půjdete. No ano, protitankový granát myslím háš, v pohodě. Takže fajdem jeden a toho už taky nedám, nevadí. Jo, oni půjdou tady z toho baráku určitě, já se zase takticky stoupnu, takhle k těm dveřím a počkám se, až oni budou vybíhat. To je moje taktika, yes. Hazdar. Kus, pojďte ještě. Máš granát, kdybys náhodou nechtěl jít? Takhle daleko úplně jako nedostřelím, no, dobře. Ale když budu ležet, tak jo, tak to bude dobrý. No to se asi jako neschoval úplně do dobrýho místa tady. Tak, tady máš granát a nechte mě bejt na pokoji, aspoň chvilku. Děkuju.
Já vůbec nevidím. Wow. Nevidím. Umři, double kill. Haha, nechtěl bych. No jenže teď ještě nepůjdou. A nebo taky ne, dobře. Tak zabereme Bčku teda, když jsme tady. Těžko říct. Můžu tady dát pryč tu optiku? Nemůžu asi. We lost. Jo. A jsem na Ačku sám, očividně. Dobře, tak nejsem, ale už jo, zase umřej, tak díky. To je zničený? Sakra, to zrovna mám rád, když to baví tak jako se střelovat tady ty letadla ze vzduchu. Tak, pojďte ještě někdo, jestli troufáte otestovat moji schopnost vás tady všechny zabít. Já bych možná na tom bodu mohl být, abych ho jako fakt zabral. Neutíkal tady tam a zpátky jak blázen. No, zabereme Ačko, budeme se mít dobře. Ej, a mám dokonce 15. level. Jsem to ale Fred, ale potřebujeme taky to Bčko, asi možná ne. Počkej. Ne. To střílí jako rychle, jako daka. Okay. Tak to přesně potřebuju. Víte co, fajn. Chtěli jste to. Já teda zaberu Ačko, zaberu i Bčko, já nám tady jdu teda vyhrát. Dobře, jako hele, mě to problém nedělá. Já jsem chtěl dát teda šanci ostatním, ale dobře. Budu tady jako sám jediný osamocený hrdina tady všeho. Není problém. 2 seconds later. Oni mají tady nějaký rocket gun, no tak to je bomba. OK, na takovou vzdálenost, let's go. Sniper tady se SMGčkem. Nějaký letadla? Nikdo, kdo by chtěl jako fightit ve vzduchu. Nepřátelskýho týmu. Klidně jako řekněte, jako já s tím problém nemám. Jo, už letí. Kde jsou? Tady. Takže jeden. Pojďte druhej. Stejně byl jeden druhej, ne? Vylítal. Kamikaze? Ne. Nic nevidím, ale sestřelím tě, to se neboj. A nebo ne, nebo to stočí na kraj mapy. Bombander, tebe se střelím, kámo. Tyhle, kolik máš životů? Dobrý. Ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Nemáš šanci, kámo, nemáš šanci. Velko destroyed, nazdar. Tak, kdo je tady další? Mám předvedu menší Pearl Harbor tady s tím hodním kulometem. Jo, už letí. Já tam asi nedostřelím, že? To je moc daleko. Jo, natáhni ho ke mně. Vyhrali jsme, let's go, jenom, ne, vyhrali jsme, OK, nevadí, ale tím kilometrem jsem se střelil jako docela dost letadel, že, furt to s ním celkem umím, na to, že jsem tu hru nehrál, nevím, 8 let nebo jak dlouho,
OK, tak toto byla Battlefield 1. Já doufám, že se vám tohoto video líbilo a pokud byste chtěli vidět další Battlefield nebo nějaký další takové starší hry, tak mi to ještě tak napište dolů do komentářů. Já vám moc děkuji za sledování, jste naprosto boží a zatím čus.